Dobrý den, vítám vás u videonávodu, jak postupovat při vytváření úrazového pojištění v programu PAMIKA. Nejprve se podíváme, jestli máme správně nastavenou tu sazbu pro úrazové pojištění. Ta se nastavuje přes nastavení, globální nastavení a sekce instituce 2. A zde vidíme pojišťovnu, účet a sazbu, s kterou se nám to úrazové pojištění vypočítá. Pokud je všechno v pořádku, můžeme jít úrazové pojištění vytvořit. Úrazové pojištění vytváříme v agendě pracovní poměry, takže si zvolíme personalistika, pracovní poměry a přes záznam, úrazové pojištění, objeví se dialogové okno, kde vlastně máme ten postup, co máme nejprve zkontrolovat, aby jsme měli úrazové pojištění správně vypočítané. Takže nejprve zkontrolujte, zda jsou vystaveny všechny mzdy za požadované čtvrtletí. Takže pokud chceme vlastně vytvořit závazek na druhý kvartál, tak se nám počítá z mzd prvního kvartálu. A je potřeba, aby všechny ty mzdy za první kvartál byly vytvořeny. Pokud máme vytvořeno, můžeme postupovat dále. Takže vyberte období, z jehož mzd chcete vypočítat částku závazku. Takže my to chceme vypočítat z těch mzd toho prvního kvartálu. Zadejte údaje pro vytvoření dokladu v externím účetnictví. Takže bychom se mohli nastavit číselnou řadu, datum vystavení, datum splatnosti, datum účetního případu, tak, aby jsme měli doklad vlastně správně vytvořený, jak buď jenom v programu PAMIKA, tak i vlastně se může přenést buď do nějakého externího účetnictví, anebo do programu Pohoda. A čtvrtý bod, v případě nulového pojištění zvolte, zda požadujete vystavit závazek na povinnou minimální částku. Takže pokud bychom tam měli třeba jenom nějaké dohodáře nebo někoho, za koho by se to standardně nepočítalo, ale měli bychom za ně jakoby odvádět to úrazové pojištění, pak můžeme zvolit povinné minimum a pokud ta částka tomu nebude dosahovat, tak ji program upraví. My tady momentálně vidíme, že pojištění nás vyšlo na 845 korun. Takže dáme další. Pokud bychom měli program PAMIKA napojený na program Pohoda, tak už bychom tady potom mohli postupovat dál a už rovnou převést závazek do Pohody. V tomhle tom případě my dáme jenom dokončit. Pokud si chceme ověřit, jak ten výpočet proběhl, můžeme se podívat na tiskovou sestavu. A to buď přes soubor tiskové sestavy, anebo přes tady tu ikonu s těmi třemi papíry. Zvolíme si tiskovou sestavu úrazové pojištění. V levé části vybereme, z jakého kvartálu se to počítalo, takže v našem případě zase z toho prvního kvartálu. A můžeme si rozhodnout, jestli chceme tisk rodného čísla, anebo jestli na té sestavě to rodné číslo nepotřebujeme vidět. Dáme náhled. Vidíme seznam zaměstnanců, vidíme jejich sumy za ten daný kvartál, sumy základu na sociální pojištění, součet a vlastně jak to výpočet proběhl. Takže základ krát sazba a ta částka. Dále se můžeme podívat na doklad, který nám program vytvořil. Takže se podíváme na doklady. A tady, když si jedeme úplně dolů, že vlastně u nás je to náš poslední závazek, tak tady máme zákonné pojištění odpovědnosti při pracovním úrazu druhý kvartál. Máme to i tady v textu, že je to na druhý kvartál, ale počítáno je to z těch mezd prvního kvartálu, ale platba je na druhý kvartál.